masík máme úplně takhle krásně opečený. Uděláme lehkou, rychlou tu omáčku. Když si uděláš rozbíjí s bramborovou kaší, tak ať si to máš tím polejt. Tady nám zůstal ten výpek nesklidněnou skladinku. Tady máme nakrájenou cibulku, k tomu přihodíme, popepříme, trošku osolíme. Nasypneme tam trochu nasekaného česneku, tak jenom trošičku spěníme, aby nám nezhořknul. Tak teď oblíbená moje limetka, půlka limetky, kněžíce, dižonské hořčice, trochu to zareskujeme. Takže když jsme tam dávali všechno kyselý, tak trochu to osladíme, dáme tam trošku javorového syrupu. Smetany. Aby nám něco křupalo mezi zuby, tak sem dáme trošku i hrubozrnné hořčice. Dáš mi šeříci, prosím tě. Chutnáme. Je to pěkně křupé, to je přesně ono. Víme. Zabušíme, nicháme, vypneme, hodíme tam slovní máslo, slovo petržel, zamícháme a paráda je na světě. A tady máš superovou rychlou omáčku, rozvíku, bramborový kaši, tak to zkus a dej mi vědět. Čau.